Zkusíme. The propaganda house has many entrances. Be sure you are covering them all, myslím. Protecting them all. Výborně. A třeba za Němce zas. A třeba půjdeme za Assault. Co změna? Haha, tu zar padě ještě mega další to... rusák. Pingy vypadají celkem solidně. Tak jdem na to. Ještě furt máme Ačko, jo. Fakt, že jo. Ještě tak, že to asi někdy po startu hry. Kolik je čas? 12 minut a něco. To bude asi ještě furt po startu hry. Tady je teda, řeknu vám, to má jak v prdeli, ale v některých místech mapy. Doufám, že nejsou nahoře. Jo, skvělý. A doufám, že jsem odjistil aspoň. Bum. No tak možná ne, možná jsem ho nestihl odjistit ani. To je škoda, no. Příště musíme rychle pracovat. Nečekal jsem, že by na mě takhle naběhl. Každopádně by tady měl být někde frér s kulometem. Nevím, jestli tady nahoře. Omega, neček. Musím to čeknout tady. Ne, OK. Reloading! Ta-ta-da-da. Jo. Už je mrtvej. Ty vole. Byl někde vedle mě, nebo co? Že by tam někde kempil v tom... v té tmě. No, vypadá. Jo, on byl na druhé straně, aha. Aha. Sribi noch ein noch noob. Tak tomu jsem rozuměl. I když neumím ani slovo německy. No, sir. Nein. Co to kurva bylo zas? Kom střílí ten man? Zas nějaký vtipky na team killy nebo co? Team kill. Je ten dementík. Троє на D идут. П'ятеро идут на C справа. Ну то є тенле, не? Ну то є годне, йо. Квадрати G3, G4 і G5. На D идут, так путаю. Це фак годне, як такий team kill. To se zase docela lekl, já jsem to tam čekal, jako... To tam dementík prostřeluje, jako, what the fuck. Jako, to mě nezajímá, že dává nějaký fragy, jako.
Nemá to tam prostřel jako dement. To je propaganda house, jo. What the hell is going on? A zase team kill. Je, ale běžte do prdele, já půjdu jinudy. Který dementík zase? Jak se jmenoval? On se snad i odpojil hned potom. Dement. Jo, byl vykopnutý, teď vám neřeknu. Ale to se vyplatí takovýhle dementi. Ale to není nejlepší nápad, takhle vykoukovat. Jsou nahoře Němci, Rusové nebo ne? Ne. Okay. Vole. Já jsem na hodně nejdem, haha. Ježišmarja, ups. To byl Němec, ups. Disciplína, soldáte, jo? Fuck this. Tak, teď už mi to jde upřímně daleko líp. Nebo spíš daleko. Ale taky nesmíme zapomenout, že to je ten, že jo, akční moc, takže ta MP40 moc nekope. Wow. Normálně to kope jako... Normálně to kope jako prase. Normálně to kope jako prase. Ještě tady jeden. Aha. A team kill. Já bych napsal na... řekl si. Ale jako uznávám. Jednak mi to jde daleko líp. Nebo daleko víc. A jednak je to akční mod, takže ta MP40 nekope tolik. To je potřeba si zapamatovat. Protože jinak jako bych... To jinak bych střílel jako nějak takhle asi. Nicméně jdeme dál. Teď jsou to určitě zajímavější videa. Než to předchozí hodinový umírání. Ne, tam nejdu. Oh. Asi je to byl tým, jo. Au. Sniper. Ne, my jsme prohráli, what the fuck. Blocha, blocha rybata. Jo, blocha rybata. What the fuck, jako blocha rybata. Blocha. Да ужасно, еще и свою. Левел 15 MP4. У нас постоянно на одном флаге было. 36 плюс MP40, как на левом. А справа они проходили. А я хочу баракс, плиз, дякую. Так очевидно, ну, так уже как апартментс, но. Окей, но, как апартментс. Je vidět, že byl rozhodn... Omega. Oh. Okej, no. Tak to tu máme zase. A tentokrát klasik, jo. Takže nás to asi střídá ty módy.
teďka půjdu za Němce zase. Kony se ty mody tady na tomhle serveru asi střídají, jakože akční, klasický, akční. Nebo že by to bylo taky klasický, že to bylo předtím taky klasický. No, teď to zmaten, čeče. Teď nevím. A je to dost dobře možný, no. Že jsem to sol MP40 i tam. Na klasice. Každopádně jdeme. Ani nejdu. Не забываем отмечать, народ. Окей. Народ, отмечайте. Давайте на H4. H4, давайте, помните мне. Командиры. Бодом, то был мой килл, сакра. Ассистенция, бууу. Пребитал. G4, H4. Jo, ясно, кам дат налет. Это было аси хадам. Trošku posunem. Zaběhl. Doufám, že mě kryjou levou stranu. Protože tam se fakt moc nedívám, jako. Hele, kill assist. Už druhá. Já se zkusím posunout aspoň tady do toho zákopu. Aspoň trošku tady pušnu. Mám přibito, mám přibito. Jo. Na Artu vyzývají, ne? Naša? Jo, naša. Co to? Já, on Artu u nás. Kurva, kdyby aspoň mluvili anglicky. No čo bylo, to i vyzval. Kdyby mluvili anglicky, tak proti ním absolutně nic nemám, ale takhle jako rusky. Squad lidery, pomíčajte, čtoby nebylo, čo bylo, a to, co nužno. Vo, prosrali. Caps lock. Kdyby mluvili anglicky, tak proti tomu absolutně nic nemám, ale takhle rusky, jako jak je mám rozumět. Dávajte, kdo tam poňat ruský jazyk, vezměte z kvadrýra, popomíčajte. Já nevím, jako co se ti rusové myslí, jo. A to není jenom tady, to je prostě ve všem. Většiny těch her, když prostě rusové, jo, tak oni prostě melou tu svoji ruštinu a vůbec se to nezajímá. To bylo, docela blízko. A vůbec se nezajímá, že prostě ne všichni umíme rusky. Já to zaberu, mám nějaký body zase. Koukni. To je ben, no. To mohla být trefa. No jestli jsem dal headshot. Ty vole, nemám náboje. Ne, mám dobrý. A jenom se díky pingu vynechala animace přebíjení, no. Já nekrvácím. Co to mele?